Tak pojďte. Show Jana Krause. Promiň. On je u filmu chvilku. Tentokrát byla, že nemůžu, můžu. Jsme se trefovali asi do tří dat. Já představu u něj si vůbec žádnou nedělám. Já jenom, on mě kdysi školil, když jsem měla jít někam, ne k němu, že problém má moderátor. Takže když mě nebude jeho otázka zajímat, tak stačí, když řeknu, nevím, dál. Jo, a on ať si s tím poradí. Tohle mě naučil, já jsem to říkala tady nějakým lidem, ještě když bylo to první, neudělej si sám, já jsem naklepil. Uvolněte se, prosím. Tak jsem to tam říkala, on to slyšel, říkal, jsi blbá, to jsem řekl jenom tobě. Ty takhle mi nemůžeš tady prostě školit hosty. Já se těším, ale já si vůbec nedovedu představit, o čem se spolu budeme bavit, protože všechno víme o sobě. Jsi o těch narozeninách. No. Hele, takhle jako člověk se vyvíjí, tak mě třeba zajímá, jaký bude v 70. Ne, to je problém moderátora.